Tak já vás dneska zdravím po hodně dlouhé pauze. Já jsem se včera díval na nějaké svoje videa, když jsem naposledy dával, tak už je to asi 8 měsíců, co jsem se vám neozval. Tak žiju zatím. Tedy se jde vidět, tak nám pěkně fouká. Doufám, že budu i slyšet nějak. Ale dělám prořezávky teď. Mám i nějakou těžbu, ale tu v tom větru to se nedá, tak dělám aspoň teď prořezávky a zbytečně nestojím. Z toho vám asi nic nepůjde natočit, to je tady takový docela bordel. Hodně bříz tady je, takže ty se redukujou, co to jde. A vlastně tady se rozvolňují smrky. Takže vlastně tady to už mám hotové. Tam už mi čeká jenom dole takový páseček a mám už tady to vlastně komplet hotové tady na tom revíru, co jsem chtěl. Já ještě vylezu pak tady nahoru, tady ještě jsem se díval, že ještě trošku víc rozvolním ty smrky. To bych vám natočil ještě z vrchu. Takže to bude jenom takové krátké video, abych se vám přihlásil. Víceméně o víkendu už jdu do minusek nějakých, ale uvidíme podle toho větru. Bo když se člověk podívá, tak to docela pěkně fouká dneska. V tom se mi fakt jako těžit ani ty minusky nechcou. Od příštího týdne už bychom měli dělat nějaké i větrné kalamity, co popadaly. A teď tady po tom větru to taky napadá docela dost. Takže já už bych se chtěla i vrátit zpátky nějak k točení. Uvidíme. U mě vlastně nového vůbec nic, akorát auto mám nové, to mám tam u hlavní cesty postavené. Tak to jsem si koupil nové, ale víceméně úplně stejné, co jsem měl. Tam na tom klekl motor a nemělo cenu to opravovat. Takže dneska nám tady tak pěkně fouká. Tady je třeba pěkný kůrovčák. Takže tak, já teda vylezu nahoru, ještě vám natočím, jak vypadá z vrchu ta prořezávka těch smrků a tím se s váma rozloučím. Tak tady jsem teda na tom vršku, to jsem vám začal s tama. Tady už je i linka udělaná, smrky už jsou rozvolněné, vypadá to pěkně, na tom videu to nejde až tak vidět, ale nechávají se přibližně co 3 metry od sebe smrky. Jsou v tom mají buky pěkné, občas nějaký doubek, lípy nějaké i tady máme naletěné, bo tady jsou docela velké u té hlavní cesty. Takže se to nějak snažíme. Tady jsou někde třeba sazené smrky, zbytek nálety, takže někde je to fakt husté jak svině a někde je to pěkné, že se vyřeže třeba jenom strom. Takže tím se teď tak bavím. Těžba teprve začíná vlastně. Mapy a tak už mám na těžbu, takže já bych chtěl, dneska je čtvrtek, zítra dodělat už jenom ten spodek, ať to mám. Dneska byl revírník, tam jsem dělal ještě 2 takové menší kolečka. Tak to jsme to ještě dneska spolu procházeli, co by si tak představoval ještě vyříznout. Takže to bych zítra všechno dorazil. A od soboty vlastně jdu do těžby. Ale uvidíme podle toho větru, jak se bude dát. Ale prořezávky určitě budu dělat po celý rok. Takže kdyby byla někde nějaká pěkná, tak bych si hodil někde mobil a natočil vám, jak to dělám, abyste tak věděli. Takže tím se s váma rozloučím tady tím videem. Jak během příštího týdne bych vám chtěl natočit nějaké další už z těžby, ať tam něco mám. Takže vás tímhle všecky zdravím. Doufám, že jste na mě nezapomněli a zás někdy. Čau.